Vážené kolegyně, vážení kolegové, milé studentky a studenti, je neděle 11. dubna 2021 a já bych opět s vámi sdílel informace o dění na naší Masarykově univerzitě i mimo ní. Jsme na prahu 7. týdne jarního semestru akademického roku 2020-2021, tedy zhruba v polovině jarního semestru. Semestr nadále probíhá v režimu, na který jsme si již navykli, to znamená dominantně online, případně hybridně. Pokračuje nadále a myslím si, že bez komplikací a děkuji za spolupráci našim všem zaměstnancům ve věci testování, protože testování nadále pokračuje dobře. Opět jsme zavedli více testovacích dní, neboť se očekává přece jen mírné uvolnění režimu na vysokých školách. Hned v zápětí o tom budu hovořit. Navázali jsme jako Masarykova univerzita, myslím si, že velmi plodnou a hezkou spolupráci s neziskovou organizací Podané ruce, která pro nás zajišťuje testování, a to nejen na místech, na která jsme zvyklí, na testovacích místech, ale i v areálu výstaviště, brněnského výstaviště. Prosím, sledujte příslušné webové stránky a informace, které jsou k dispozici, ať již na univerzitních stránkách nebo stránkách našich jednotlivých fakult a vysokoškolských ústavů. Testování probíhá opravdu v pohodě. Já sám jsem se testoval už myslím 2krát nebo 3krát. Není to nic složitého a dokonce i já zvládám v pohodě nahrávání svého výsledku, zatím zaplať pánbůh negativního, do informačního systému. Intenzivně se rovněž připravujeme na testování našich studentů a studentek, neboť, jak asi vnímáte z okolí, z informací, které jsou v tisku, jdoucí z Ministerstva zdravotnictví a školství, tak předpokládaně, a tady já prosím bych byl velmi rád, abyste brali tuto informaci opravdu s tím podmiňovacím způsobem, předpokládaně by mohlo dojít k uvolnění praktické výuky posledních ročníků či semestrů našich studentů a studentek od 19.4. Ty informace se neustále mění, vidíte, jaký dynamický vývoj měl minulý týden nebo právě končící týden, změna na pozici ministra zdravotnictví, velké diskuse mediální o případné výměně ministra školství, tudíž informace, které já i dostávám jako člen takové, bych řekl, neformální pracovní skupiny při ministerstvu školství, byly velmi dynamické a velmi se měnící. Proto zde prosím i o určitou trpělivost a dávku pochopení, že informace, které podává vedení univerzity, například na mimořádné poradě s děkany, kterou jsem měl minulý týden v úterý, tak se mohou opravdu měnit a tomu i přizpůsobujeme informace na webu. Doba kolem nás a s námi, kterou zde zažíváme, je opravdu velmi dynamická. Opravdu poprosím ještě jednou o trpělivost a o pochopení, že nevždy máme všechny ty informace tak, jak jsou, a hlavně se mění v čase, ale mění se vně naší univerzity. Nejsem tomu rád, snažím se být aktivní v rámci České konference rektorů, komunikuji s předsednictvem České konference rektorů a snažím se tam být daleko více aktivní. Prosím vás, testování studentů bude probíhat na naší univerzitě, ať již se otevře možnost pro poslední ročníky v praktické výuce, což přesně určí, prosím vás, děkani vašich fakult, tak bude probíhat v režimu tak, jak jsme zvyklí u zaměstnanců. To znamená na těch daných odběrových místech, spolupráce s neziskovou organizací Podané ruce, budeme reflektovat testy, které budou například provedeny u jiných poskytovatelů. Myslím, že ten systém opravdu v informačním systému je nastavený pro studenty velmi, velmi dobře, podobně jako pro zaměstnance, což už jsem říkal. Výjimky z testování budou mít podobně jako zaměstnanci ti studenti, kteří mají dokončené očkování
anebo prodělali covid v posledních 90 dnech. Toliko k testování. Očkování velmi krátce. Nadále platí, že není žádná prioritizace pro pedagogy na vysokých školách, i když se plánuje rozvolnění režimu na vysokých školách. Ukončili jsme očkování u našich emeritních profesorů a u pedagogických a dalších zaměstnanců ve věku nad 70 let, tudíž podle platných národních kritérií, a jsem tomu velice rád. Proběhl tento celý proces velmi dobře a minulý týden jsem se i na jednom z těch očkovacích míst šel podívat a byl jsem rád za naše kolegy a kolegyně. Připravujeme se na očkování ve věkové skupině 65 až 69 let, tak jak dostáváme informace, že v následujícím týdnu by se mohlo očkovací okno pro tuto věkovou kohortu otevřít. Paní magistra Šolcová má vše pod kontrolou a děkuji za spolupráci. Já věřím, že se nám nadále bude dařit opravdu takto společně spolupracovat v nelehké době a napneme veškeré síly, aby už následující semestr, to znamená podzimní semestr akademického roku 2021 a 2022 proběhl alespoň blížící se režimu, jak jsme byli v minulosti zvyklí. Ovšem nezávisí to jenom na nás. Univerzita nežije jenom koronavirem. Já jenom bych chtěl připomenout, že z těch nejdůležitějších událostí, které buď probíhají, proběhly nebo budou probíhat, je intenzivní příprava rozpočtu Masarykovy univerzity na tento rok. Je zde veliká akce, která se týká testu studijních předpokladů online, který proběhne v průběhu teďka měsíce dubna. V národní hodnocení univerzit podle nové metodiky 17+, kde naše univerzita si drží pozici té Ačkové, tedy prvotřídní univerzity. To vše běží a je možná skryto pod tím možná nadneseně řečeno nánosem koronaviru, ale je to běžný chod univerzity, rozvojový chod naší univerzity, který nadále držíme. Poděkování patří právě mnoha, že jo, jako vždy osobám, by si zasloužili, ale velmi osobně bych tentokrát vyjádřil poděkování paní prorektorce Pospíšilové a inženýru Palkovi za skvěle zvládnuté národní hodnocení, včetně mezinárodního evaluačního panelu. Z nějž jsme vyšli opravdu velmi dobře. Prorektoru Dančákovi a řediteli Pavlíkovi z Centra zahraniční spolupráce za skvělé organizování EDIKu, naší evropské spolupráce s několika univerzitami a všem senátům, senátorkám, senátorům, tajemníkům, vedení fakult za průběžné schvalování rozpočtu na našich fakultách a také vysokoškolských ústavech. Úplně nakonec jeden citát, který se možná hodí do dnešních dnů, protože vzdělání v současné době, v té podobě, kterou zažíváme, není v takovém, tom bych řekl, v té kondici nebo v takových těch intencích, jak jsme byli zvyklí. A o to více si myslím, že platí citát Aristotela. Kořeny vzdělání jsou hořké, ale ovoce je sladké. Přeji vám pěkný den, ať jsme zdraví. Děkuji za pozornost.